Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc. Už to znáte, je tady opět další díl studia Triko. A dneska mám velkou radost, protože tady mám vzácného a milého hosta, bezpečnostní expert, taky rabín, zajímavé, Čech i Izraelec, kandidát svobodných do Senátu, ale s podporou Trikolory. Děkuji. A úplně to nejdůležitější, můj vzácný dávný přítel David Bohbor. Davide, vítej. Zdravím, děkuji moc. Jak dlouho se známe, Davide? A 7, 8 let. Myslím, že to bylo okolo bloku proti islámu, že jsme se viděli poprvé tenkrát. Ano, je to tak. Já myslím, že lidé, kteří se zajímají o politiku nebo o bezpečnost, tě znají, ale pro ty, kteří tě neznají. Kde ses narodil? Haifa, Izrael. Haifa, Izrael. Ty jsi frekventant izraelské armády? Byl jsem tam. Máš výcvik, jo? Jo, samozřejmě. A takže to, že jsi bezpečnostní expert, souvisí s tím, že máš tenhle ten výcvik v té možná nejlepší armádě na světě? Nejde jenom o armádu, jde o bezpečnost, jako je spojena do armáda, ale například řeknu ti, tady kdokoliv byl v armádě, nejednou říká, že je to expert na bezpečnost. A není to úplně tak. Já si myslím, že to je můj názor, že lidi, kteří sloužili jako v policii nebo v tajné službě, rozumí bezpečnost většinou víc než vojáci. Takže moje zkušenosti jsou i z armáda, ale i z jiných kurzy, semináry a udělal jsem jiný věci. A jak dlouho už jsi v České republice? Takhle, žiju tady od 96. Jo? Ale v 1995 přišel jsem na navštívit můj táta, on tady žil už, podnikal. A pak jsem se odstěhoval rok poté. Kdy jsi se naučil česky? Jak to šlo? Ještě s tím bojuju. Čeština je moc těžká. Gramatika mě zabije po každý. Ale snažím se. Dobře, Davide, pojďme k tomu, proč jsem tě sem pozval. Skočíme do toho rovnýma nohama. Já tady odcituju kousek, co jsem si nedávno přečet, co si řekl. Dnes už žádný rozumný bezpečnostní expert nevěří, že Ukrajina může v této válce zvítězit. Není to možné. Tyto zbraně budou zničeny dříve, to se vyjadřuješ k dodávkám zbraní, než budou moci mít sebemenší vliv na vývoj situace. Co řekneme, až se prezident Putin rozhodne provést taktický jaderný úder na Kyjev? Že jsme to neočekávali? Že jsme udělali vše, aby se to nestalo? Ne, my pokračujeme v naší aroganci, špatné strategii a eskalaci konfliktu. Umírá stále více lidí a my se na tom podílíme. Říkáš něco jiného než náš mediální a politický mainstream. Proč? Protože takhle to vidím. Dívám se na věci jako reálně. Říkám to už dávno. Od začátku jsem říkal, že Ukrajina nemá šanci. A to je z dvou důvodů. Sílu a množství. Víme, jaká je ruská armáda, jaký schopnosti má, jaký zbraní, jaká technologie. Na druhé straně víme všechno, co má Ukrajina a co nemá. Myslet, že můžeme to změnit během pár měsíců, to nejde. Ukrajina, kdyby chtěla vyhrát, potřebuje mnohokrát víc, než dostanete, tam potřebuje pár let na výcvik a i takhle myslím, že by neměli šance. A to, co já si myslím osobně taky o prezident Putin, je, že kdyby jsme tlačili na něj víc, on by používal víc sílu a v každém případě vyhraje. Tak kvůli tomu jsem napsal to, co jsem napsal. Mm-hmm. Pojďme se u té války zastavit. První otázka. Šlo jí předejít? Někteří lidi říkají, prezident Putin je agresor, je to nový Hitler. Je tam historie. Nic nezačalo včera. Dá se říct, že kdybychom se podívali jako do historie, už v roce 1941 někteří Ukrajinci, zvlášť v ten oblast v Donbasu,
už utočili na, na ruská armáda. Bojovali pro Němci, proti Husáci. Tak ne. Tam ta historie už existuje, tam ta válka už je a je dlouho dobu. Když jsem napsal, že válka začíná teď brzo, lidi mě korektovali, už začala před 8 lety. Začala dávno. Já jsem říkal, já jsem myslel spíš, že tenhle ten krok začal teď. Tenhle ten stup, ten další vývoj. Ale celkem jde o konflikt, který existuje už mnoho leta. A já spíš jsem říkal, v roce 2004, že jsme se neznali, ale jsem udělal jedna z první přednášky, co jsem měl tady. To, asi ve 2004 jsem začal být aktivní. Chodit do školy, školky, trénovat děti, učitele a tak dále. A začal jsem udělat přednášky a řekl jsem, že tehdy se stalo, že Estonia a Latvia stali součást NATO. A ve 2004 já jsem měl přednášku a řekl jsem, připravte se na, na válku s Ruskou. Oni to nenechají. Teď jste jim příliš moc provokovali. A já si pamatuju, že 90% lidí, kteří tam byli na tu přednášku, naštvali na mě a řekli, říkali nám, že tady je expert. V čem jste expert? Co rozumíte? Ti, kteří s tebou nesouhlasí, budou říkat, no ale přece ty země mají právo na svůj vlastní vývoj, na to, aby se rozhodli, kam patří. Ano, to je pravda, mají. Ale všechno jde odčasovaný a co z toho mají nebo nemají? Někdy neudělat to je chytřejší. Co chceme získat? Kdybychom brali Ukrajina do NATO, co právě říkáme? Říkáme, prezident Putin, my na vás kašleme. Chceme konflikt. A to je, co udělali. Ukrajina má to největší hranice s Ruskou. Mezi všichni bývalí členy USSR. Jo. Ten konflikt potom eskaloval po Majdanu. Ano. Já vždycky říkám, že přece ta situace na Donbase s tím ruskojazyčným obyvatelstvem se dala řešit nějakou autonomií. A namísto toho ukrajinská pravidelná i nepravidelná armáda tam začala útočit na vlastní obyvatele o těch asi 15 tisících mrtvých, kteří tam vlastně z civilního obyvatelstva, o těch se nemluví teďka. Ale dokonce i prezident Zelenský jsem zaznamenal, že řekl, že ta válka začala už před 8 lety. Proč si myslíš, že se nenašla ta dobrá vůle v tom ukrajinsko-ukrajinském konfliktu na začátku? Protože, jak jsem říkal, je to mnohokrát hluboký. Není to nic nového. To je něco, oni tam bojují mnoha leta. A já si myslím, že spíš to, co se stalo, je součást řešení. Mně vůbec nevadí, že se to stalo. A já nevěřím tyto lidi, kteří říkají, to bude pokračovat, ještě budou útočit na Polsko nebo na Česká republika, když jim nebudeme provokovat, když nebudou vnuceni do toho, nebudou ty dělat. Ruská federace nebude chtít jako jít dál, dokud to nevydvoříme. Ano? Ale co se týká mezi Ukrajinci, ty problémy existují tak dlouho, že já to vidím jako pozitivní krok. Dobře, poskočme v čase dál. Ta válka teda začala 24. února, ale četl jsem, že jsi napsal, že mohla rychle skončit. Ano. Proč? Mohla skončit, protože nikdo neočekával, na rovinu. Já mám dobré informace zevnitř a já vím, že podle toho, co všichni akceptovali, Američani měli brečet, fnoukat, ale ne připojit do toho, jak připojili. Existovala dohoda mezi Američany
a Putin, a prezident Putin. Staly se dvě věci. A místo Trump je tam Biden, což pro nás všechny je to totální katastrofa. A B, já si myslím, že ta atmosféra se měnila díky týma volbama a nejednou v Americe. Vyměnili pár generály, pár vedení tam, hodně vedení se měnilo. A pak oni říkali, momentiček, to je naše možnost, pojďme zničit Ruskou federaci. A soustředili na to, je jim jedno, co oni dělají nám, jak škodí nám, jo, ohrožují nám, i tady v České republice. Co říkáš na roli České republiky v tom konfliktu, ten postoj, který zaujala, vlastně na rozdíl od Německa, Rakouska, Itálie, Francie, které jsou daleko mírnější ve svých výrocích nebo ve svých skutcích? Jsme iracionální, jsme nezodpovědní, jsme k smíchu. Většina lidí dneska mají radost z toho, co děláme, říkají, to je super, podporujeme, jsme součást boji proti Rusku, ale co pro Boha děláme? Ty malé zbraně, to málo, co jsme měli, jsme tam posílali. Jsme teď bez zbraní. Je pravda, že mezi Česká republika a Ruská federace už nějakou dobu nebyly až tak dobrý vztahy, ale nikdy by nešlo do toho, že Putin by uvažoval, že by na nás útočil. Dneska už na to myslí vážně. O něco více než měsíc bylo setkání tam, setkání vedení. On potkával s pár lidí, mám jí seznam, kdo tam byl přesně. Mm-hmm. A mimochodem, když já to vím, věřím, že i u nás některé lidi o tom slyšeli a oni uvažovali, co mají udělat dále. Protože cítili, že oni zasekli, nejde jim až tak moc dobře a nejsou v úplně dobrá pozice. A začali uvazovat, co dál. A mezi možností oni napsali jaderný útok. Taktická bomba. Útočit. A oni napsali pár možností, samozřejmě jako první možnost. Oni říkali, pojďme střílet nad Černého moře, abychom jsme jenom strašili a ukázali, že máme tyhle ty možnosti, což každý ví. Pak oni mysleli, OK, možná budeme útočit jenom na nějaký vojenský základ, ale pak oni napsali seznam města, na který by mohli útočit. My jsme tam nechybili. Proč si myslíš, že tolik lidí u nás nesnáší Rusko, nebo že do toho tahá ty staré atavizmy, ty nenávisti z 68. Takže dneska je víc než jeden důvod, to historicky. Já jsem napsal něco, jsem připravil další článek do Facebook, ale můžu ti říct něco, co jsem tam napsal, jestli to nevadí. Takže proč tolik nesnášíme Rusko? Vidím na to dva důvody. Media a historie. Jestli můžu to číst tady. Americký Hollywood má neuvěřitelné schopnosti. Umí udělat ze zabijáka oblíbenou postavu. Například z drogového dealera a zabijáka Pablo Escobara nebo z mafiána. Asi znáš ten film Don Corleone. Pamatuješ si, jak jsme ho milovali. Ano. Dále, může nás přesvědčit, že obrovská opice jménem King Kong, který trhá lidi na kousky, má dobrou duši a jen brání jeho teritorium. Mm. No? Tyto schopnosti Hollywood použil na dvě věci. Přesvědčit nás, že všichni Rusové jsou diablové agresoři a všichni Ukrajinci jsou stateční anděle. A je to tak. Funguje to. Dneska lidi úplně zapomněli na historii a jako, je to jako, že začali v únor, když Ruská federace utočila. Předtím nic neexistovalo. Kdybyste se ptal předtím v obyčejní lidi, co myslíte na lidi z Rusko a z Ukrajinu, já si myslím, že nikdo by neřekl. Hodnotili stejně. No, skoro stejně jako oba hrali role v naší historii. Ano, dneska, kdybyste se ptal,
jsou tak odlišní, to je úplně jiný národ, s tím moc nesouhlasím. Já jsem napsal například taky, uvěří tomu, že Putin se rozhodl útočit na Ukrajinu bez důvodu, úplně mlčí o tom, že se tam válčí již 8 let a že Ukrajina je nepřítel Ruska a tak dál, co jsme říkali, útočí a zabíjí lidi s ruským původem v Donbasu a Luhansku. Davide, myslíš, že to teda můžou vyřešit ty sankce Západu nebo ty dodávky zbraní? Dodávky zbraní definitivně ne, dělají, jenom eskalují válka. Jak jsem říkal, jediný možnost, proč by Putin na nás útočil, a takhle, i Putin, prezident Putin ví, že v konvenční válka nemůže vyhrát proti NATO. On nemůže. NATO, Evropská unie dohromady jsou příliš moc silný a proto nelíbí se mi, když lidi lžou a říkají nám, koukají nás do očí a říkají, hele, když ho nezastavíme teď, on bude pokračovat houby. Jestli to říká, nebo minister Lavrov to říká, samozřejmě to je součást mediální boj. To je úplně normální, to je stejné, jako jsem naprosto pochopil, když prezident Putin říkal, nebudu útočit a pak útočil. No a pak je to chytrý. Takhle to má udělat. On má myslet na nás a na naši jako názory nebo na jeho vojáci. Má nás připravit na boj? Ne. Pozor na mikrofon. No, sorry. Pozor na mikrofon. Takže, jo, sorry. Okay. Dobrý? Jo. Ano. Co říkáš roli Polska? Bývalý minister Sikorsky hovoří o použití jaderných zbraní, jakože by NATO použilo jaderné zbraně na Rusko. Mnoho chytrý lidí, chytřejší než já, lidi, kteří zabývají jenom vývoj jaderní útoky a jaderní bomby a tak dále, seděli a všichni si rozhodli spolu, že kdyby někdo začal i s limitovaný útok, pravděpodobně skončí to ve světová katastrofa. A tam neřeknu tyhle ty nesmysly. Jestli chci mít, udělat experimenty, a to udělají doma. Neměli bychom být vůbec současný ten konflikt? Musíme, měli bychom být neutrální. To, že jsme úplně vyloučili diplomacie, že nemáme otevřený kanál, jakože nemluvíme s prezidentem Putinem, to je ostuda, to je u nás vláda a všichni chovají jako děti. Na to jsem se chtěl zeptat, no, proč slova příměří nebo kompromis jsou vlastně sprostá slova, proč se vůbec o tom neuvažuje, o diplomatickém řešení zatím? Stejně jako koni běhají a jeden kůň řekne doprava nebo doleva, neříká spíš, odbočí doprava, doleva. To sami se stane s námi, zvlášť my jako Česká republika. Nemáme charakter, nemáme identita, my jsme zmizli tam. My jen běháme za ten první kůň, který mimochodem je senil a už nevidí jako ani vpravo, ani vlevo. A tahá nás do velice nebezpečné situace a všichni ostatní běhají a nemyslí. A potom jsem tolikrát říkal, zastavte to. Pište všechny, dejte dohromady veškerá informace. Rozdělte to na, to je pro nás, to je proti nás. To je ta situace, co může se stát. Jako, co očekáváme. A jako udělat reset takový. A začínejte znovu. Protože jen běháme a děláme věci a mimochodem. Každý, kdo má u nás důležitá pozice, jo? Tyto lidi jsou bez zkušenosti, bez strategie, bez plánu a tahají nás kam. Taky jsi napsal, že prohrají všichni. Opravdu prohrají všichni nakonec? Samozřejmě, nic dobrýho nemůže být z toho. A já, toho, čeho já se bojím, je, že když to nezastavíme včas, tak už to nebudeme moc zastavit. Pojďme se zastavit u role Izraele. Izraelský premiér Naftali Bennett udělal takový pokus jako přimět je k nějakému jednání. Jaká je pozice Izraele a pokračuje tahle ta iniciativa nějak? Ta iniciativa už nepokračuje. To, co vím, já mám kamarády v bezpečnosti složky, který jsou vedle Beneta a já jsem s nima i v kontaktu.
A říká, to, co já vím, je, že dneska nic, nic se neděje, mluví o tom, ale nic. Zvlášť teď, když Bennett asi skončí za chvilku. Ale to, co je zajímavé a myslím, že je dobrý, je, že Izrael nedívá se na ostatní a říká, já chci být taky populární. Anebo chceme vydělávat teď rychle peníze. Nabídli miliard dolarů Izraelci, aby prodali Iron Dome. Iron Dome, ta systéma, která brání, no, chrání, ta kopule, by mohla změnit tato válka. A stát Izrael říkal, ne, v žádném případě neuděláme to. Mimochodem odmítli kritizovat Putina a ještě odmítli sankciovat. Jo. A já myslím, že to je to nejlepší, co, kež bychom my to udělali to sami. Poslední otázka, ano, děkuji. Co říkáš mediálnímu obrazu té války tady u nás? Jednostranový a falešný. Blbost. Píšou to jenom to, co jim Ukrajinci říkají, že měli by napsat. Já nevím, jestli si všiml, ale poslední dobu oni začínají mluvit míň o válku a spíš o jiné věci, například o zdraví prezidenta Putina nebo něco takové, protože už nemůžou kecat dále. Už nemůžou říct to, co my víme, že není pravda, že Ukrajinci vyhrajou, že jsou tak stateční. A nepsali mimochodem nic o tom, že před 5 dny oni utíkali jako zbabělci, jako holky před... OK, sorry, to bych neměl říkat, ale oni běhali z boji. A měli tam víc než 1000 vojáci a mohli ještě pokračovat. Ale dostali takový strach, že... Nechali ty zvany a běhali. Tak rychle, že nechali boty. Davide, je to čím dál zajímavější, ale čas je neúprostný, musíme končit. Já chci moc poděkovat za tuto možnost. Milí přátelé, naším hostem byl bezpečnostní expert a kandidát do Senátu tady v Praze, který má podporu Trikolory, David Bohod. Davide, děkuji moc za to. Děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání, děkuji moc.